taky dobré. Tak jo. Škrabe máš tady Sary. Máš tady Není to kyperky. škrabe. Pojď si prostě taky škrabe. No. My za nima. Jo. Jo, teď tebe. Už jsem ještě nedělal. Ty jsi škrab, vole. Teď budem točit Já už točím. porno Minecraft. Já už točím demente. Co tady bude? Hej jo, ale můžeme tam udělat sex klubík. Můžem, shodnu. Jaké kozíčky malé. Jaká pipina, jaká prdel. Hej, co Jo, tady to na mě idiota nastavíš? Uvidíš, počkej, běž Hej, škrabe, máš tady enchanting table. Pojď je co ošantit. Jo. Hele, knížka. Řekni to ještě raz, co jsi to říkal? Enchanted. Ty jsi si říkal, že hele, knížka, nebo co jsi to Jo, říkal? hele, knížka, jdu si něco ošantit. Šanti. Už jsem si ošantil. Ošantil. Oenchantil, ty vole. Ošantil. Hej, tady má být jako co, tady, já tady udělám svoje PCčko. Ej, tam dají nějaké pořádné, tu dají chlapky, já si to s nima rozdám. Však jo, to je výsnost pro Jaké pořádné. si. Skrapat na samej. A teď to bude. No takový jsem chtěl, Ty to styl. piči. Ej, ale Debil. game mode. Máš game mode, vole. On si fakt dal to Akona. Nemám To je game mode. Víš, ale že kradení jmén je neprávem platné, tak jsem nevím. Jedem. Ty jsi Akon prostě, vole. Nebo tyjo, já ju musím dát, dej ju sem. Já budu stát tady. Babku. Hej, on zneužívá šimáku jménu toho Akon Skillera, on byl dobrý. To mě nezajímá. Ať si dělá co chce, má si koupit originálku, jako já. To co umíš, vole, co chceš? Ježíšmarja. Jako to má být, a co je v tomto? Papír. Ne, to je na určení kondomu, nech toho. To je na určení spermí. Když to neul, ty vole. Tady, a já si tady udělám svůj. Hej, škrabe, nenič to. Hej, čumáku, dej mě game mode. Máš game mode. Nemám. Sorry, no tak neměl jsi. O, vidíš, jak to jde, když se chce. Ser si, vole, mám tady pro tebe úplný super, z čeho to stavíme, přesně? Z vlny. Ne, pojď za to. Pojď za tu vlnovou kravinu. Z čeho je to postavené? Hej, z čeho je to postavené? Z knížek. Z knížek. Hej, to je taky vůl toto. Počkej. Přehradu z knížek, budeš si šantit. Jak to říkáš ty? Ošanťovat, řecko. Hej, škrabe, nech mě to Enchanted. Enšantit. Škrabe, nech mě to na... Hej, vysleč ty dva, já se chci podívat, jakého má domina. Ty jsi kokot. Hej, vysleč je. Hej, vysleč, jestli tam bude někde chlupy už. Počkej. Hej, já nemůžu chodit na hatý? Po serveru? Ne, nemůžeš. Tady máš noča. Jo, darnoču, včera jsme si pokecali, co? To je svině, no. Ježíšmarja. Ty jsi kozmola. Fakt. Hej, ale vysleč je. Myslíš, že to nejde, ty vole. Já tu mám takové skiny, vole. Jako Sary chodí tak na hata. Hej, fakt. Hej, já budu Ty máš už kravy, vole. Hej, dáme to na spawn.
To ti nedáme, pojď, Jo. jaký sexy kot tvůj slavný, moje. Jo. Lízej. Ježišmarja, já se doplně, co tam děláš, ten idiot. Jo, tatítě. Má sexy pyžamko, takové chci taky. Jo, oni fakt jako po tom serveru chodí tak na HT. Ne, asi. Jo. Tak já budu starý. Wow. Já jdu enchantit. Enchantit. Tady máš dalšího idiota, nechceš takový skin? Hej. Jo, takový. Ten je tak... Ne, ti, už nebude nic krásovat, tak to ti stačí, ten si ukradl nějaké A tento můžu Nevím. být takový skin? Takový bys chtěl? Ne, to je hnusné. Tento, něco takového. Jak je tento a jak mám já. A takový bys nechtěl? Okay. Ježišmarja, Harry Potter. Kamen. Harry Potter. Hej, ty jsi prý Harry Potter, ty vole. Ty Walking Dead, nebo jak se to jmenuješ. Ty jsi Harry Potter, jo. S tebou to nechci dělat, promiň, ale o to nestojí. Harry Potter? Kamen seráčů. Usáma. To je Usáma, vole, toho nech tak, jo. Počkej, vlastně Usámu umím, počkej, tady je, hele. To je Usám, myslím teda. Hele, Usáma bin prdel. Usama bin, jo bine, zahrad, fantím ti bíne. Bine. Usama bin prdel. Bínu kažem, jo, jdem na to bíne, jo. Ježmaku to, jo, pojďme možná. Děláme tady čtvereček aspoň. No. Jo. Oh. Škoda s Usámou, to je super. Domino, jdeš teda lyžovat? Jo, vezmete mě? Jdeš lyžovat? Škoda s Usámou. Co to bylo? Počkej, já se zeptám a hned dojdu. Tak jo. Kdo bude ten deštizi? Nevím. Dežot. Já udělám ještě šuchnu. Ne, čo. Tohle nemůžu dělat. Ježiši. Dívej, co tady máme všecko, jaký sexy klub, vole. Jo, Domino, vemem tě. 5, jo. 6. 5. Já budu čekat předka. 6, vole, já ti říkám 6, tak to žubu 6. 5, jo, zdar. Žubu, vole. Hej, dajte to. Škrabu šel. Ne. Co? Já nešel, vole, on tam mrdal, tak to jaký si akce. Dajte den, já kdybyste- nemůžu. Tak jo, zdar. 5. Tak zdar. Dožití. Tak škrab se nám teď trochu odpojil, teď to by mělo trošku mít lakovat. Škrabi si tu? Není to, jsem ti říkal, ty vlastně odpojil, on šel šantit. On šel šantit. Tady máme... sexy lodičku, tady máme. Lumbalu. No já neskočím, jo. No. Tak nic. Ježíšmarja, vole. Toto je Dominikův sexy klub. Tady je masturbační gel. Na utření penisu. Cože? Ty čuráku. Ježíšmarja. Už se podívat na ty tvoje ty. Lol. Tady Enchanting Table, například si ten má. Ty si házil. Ale jsi mi loket. Ty si házil. Máme tady Usámu, vím prdel, jo.
Máte něco proti něm, počejte sexy Usámovi. Takže. Au. Já se podívám do shopu. Jdem si něco koupit, ne? Ježíš, tady máš ten... Prdele se na lagi, vole. Tady máš ten ucpaný hajzl. Tomu se mi fakt nechce, smrdí to. Smrdí jak prase. No jo, shop, no jo, pěkný shop. Tady. Co tu máme na prdel, tak vyrobit nějaký obchod, ne ještě. Vám ukážu, jak se přesně používá plugin Admin Shop, jo. Dáme tam, budu třeba dostat $1, jo. Dám to za $2. Tam si to úplně parádně vyděláte. A dáme tam 35 děleno 5. Jo, úplně, uděláme 5, jo. Tak, zkusíme tak koupit. Dominiku, pojďte se zkusit. Hej, co to děláš? Pojď sem. Pojďte zkusit. No vole, teď já po tobě vyhodil. Já nemám čas moc, ale já no, prostě škrabem, chápeš, jak to tady tady. Tak jak chceš, ty vole. Prostě Ježišmarja. Proč se zrodil na tom jailu? Že tam, Je, moje laboratoř. Ty vole, má to všechno přežila. Jdeš jo. Jaký dynamit. Ježiši. Doktor, vole. Hezký, tady moja tráva. Jo, moja tráva přežila. I like it. My weed. This is my weed. To je moja tráva. Tu trávu, I like it. I like it. Takže už by se trošku zohlíč asi. No nevím. Já se zohlím staré trávy. Cože z ní vypadává. Co z ní padlo? Nic. Tak nic. Bardežo. Hul trávu. Já dělám enchant. Je to na tady knížku, jo? Jak říkáš včera. Enchant table. Ježíš, to je ta tvoje tajná cestička z bedroku, ne? OMG. Jaké cestičky tady. Malý pojď, tady ten malý, to je ten náš hovnovod. Ježišmarja. Ježišmarja, creeper. No, zabiju mým ošantíným mečem. Hej, z něj vypadlo, co si, hovno. Počkej, kde to končí ten tunel? Ty vole, v shopu. Jo, vlastně to končí v tom shopu. Maminka. Fuj. Já se dopojím do mého předčasného udělaného shopu. Jo, když tak, to je úplně super. Mám rád. Diamant. Želzo. Prostě bordel, nějaké stavící bloky máme. No. Ježišmarja. Já jdu vyzkoušet asi náš tobogán. Potom hned někde by měl být spawn. Asi vám ukážu spawn, který byl na našem serveru. To prdele. Sedni. Jeď, vole. Jupi! Pani. Jupi! Ty jo. Ty to nějak laguje s tím frapsem, ne? OMG, co to bylo? Já slyším jakési... Ježiši. No, to je úplně brutální spawn. Tady mi navrhoval nějaké cesty. Jinak na našem serveru bude taková cesta, která je tady přímo. Navrhlý sám, mocný a koncajár neboli škrab. A nebo tam dáme ještě tu, kterou navrhl Dominik. Tam dáme ještě toto. no většinu pěkných cest jsem navrhl já, že? Ježiši. Je, to je naše fontána. Ano, a tady vidíte můj návrh našeho... Ahoj. Našeho mega top gun. A je to aj Tady jsem hovno. ukazoval. Počkej. Je, tady je borát, ne? Samozřejmě, omlouvám se. Ahoj, borát, na, chytaj enchant meč. Tady má být, tady jako, to bude asi něco podobného na našem serveru, takový styl. Jo. To ještě v rekonstrukci, zatím je to jenom oči. Máme hosting, ale ten bude až potom. Tady si zatím něco zkoušíme na tom hostingu.
Tady si asi zobrazíte někde. Jaké pravidla už to tady máme, jo. Příkazy pro hráče nějaké a varpy nějaké. AMG nelaguj. Může se zakládat obchod, chest shop. Potom ty příkazy dám tam dole někde. A pokračuj. Tudy. Po přečtení pravidel skoč dolů. Bude tam potom láva, jo. Tady bude VIPčka SMSky na to. Jinak normální VIPčko vlastně je game mod a to stojí 50. Jako 50, jo, SMSku. A extra VIP to máte nějaké příkazy jako pro Word a takové ty další kraviny. Třeba iMute. Můžete vědět. Jo, a tady je naše síň slávy, kterou vám ještě ukážu. Hlavní majitel, hlavní admin pluginer. Jasně. Kontrola beden. Si já srandu, vole. Kurva. Hlavní deal, vole. Hlavní majitel, no, majitel, stavitel. Město stavení a tady jakási adminní parcela. Jak tady jakýsi kretén, tady všechno zboural. Jinak bude to všechno na takovém stylu, jo. Tohleto, jo. Možná potom to změníme. A budou tam nějaké takovéhle fontány. Třeba to jak je tahle, a henta. A je ten Už jsem to skoro dostavil. Se podívat do toho dominu až sexe. Ježišmarja, kolik enchantů. To jsem dal ty. Enchanting table. Tak, budem tomu říkat. Já vím. Budem tomu říkat knížka. Tak. Počkaj. Hej, já ti narvu paličku do řeči, jo. Hej, to bude. Nechce dosyčit. Tak nic no. Naší super. Knížka. Super. Ano, tady to máme jenom tak pro VIP, můžete se podívat. Tady je VIP. Jo. Tady je VIP místnost. Tady máte skrabovou knížku. Kaš. Papírek. Počkej, já si to taky, nevím. Já nic jsem neudělal. Vezmu si radši 2. Já jsem ti to postel nerozbil. Máme tu. Tajný Jaký papír, noč tam, ne? Jaký noč tam? Jaký akon? Ty jsi nezaplatil. Ty hajzle. To jsi posrávale, to jsi neměl, to si neměl, vole. To si neměl, vole. A prdele. Dop. Jak je tady ještě plugin permissions. Cože? Ty hajzle. Ty hajzle. Rychle, já musím jít do mého sexy klubu. Duba. Já už musím jít. Tak nazdar lidi, my se loučíme, zdar.